královna Narnie, ale přitom žádnou není. Čarodějnice vás chce všechny. Proč? Kam odešli? Spěchají zachránit zemi, ve které nic není nemožné. Nejsme žádní hrdinové. Jsme ještě děti. Narný vládne magie, která je mnohem silnější než kdokoliv z nás. Začíná prastará bitva dobra a zla. Letopisy Narnie, Lev, Čarodějnice a Skříň. V sobotu odpoledne na Nově.